Strana 4, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Vyznačte bod A, narýsujte přímky K, M tak, aby platilo. Bod A leží na přímce K, bod A neleží na přímce M. Takže začínáme náčrtkem N jako náčrtek který je od ruky a jen tak si načrtnu, co budu rýsovat. Takže vezmu to zadání znovu. Vyznačte bod A. Takže bod A. Narýsujte přímky KM tak, aby platilo bod A. Leží na přímce K, takže nějakou přímku, která prochází bodem a, a tu nazveme K a bod A neleží, takže ještě nějakou přímku, která probíhá takhle bokem. Tak a teď mám jasnou představu o tom, co budu rýsovat. Takže konstrukce, no a znova od začátku. Vyznačte bod A, takže bod A. Tak, narýsujte přímky, no ale konstrukce už není od ruky, takže tady si musím vzít pravítko a přímku, která prochází, tak mám to, mohlo by to být bodem A. Jo, jde to. Popíši tak A přímku M, tu můžu udělat třeba takhle, která neprochází bodem A. No, náčrtek konstrukce zápis. Takže co jsme narýsovali? Narýsovali jsme bod A, který leží na přímce K a zároveň tento bod A neleží na přímce M. Podíváme se na řešení. No, vidíte to. Oni to ještě narýsovali takhle svisle. I takhle to může vypadat. Fajn, takže Těch řešení opět může být mnoho. Tak tohle bylo cvičení B, no a cvičení C bude v následujícím videu.